Ve jménu Boha Otce i Syna i Ducha Svatého. Amen. Zdravím vás, milí posluchači, uprostřed velikého či tichého týdne ve velikou středu. Co je na ní velikého? Z astronomického hlediska je to stejný den jako každý jiný, ale svým odkazem je to veliký den. Je to samozřejmě odvozeno od slova veliko noce, kde slyšíme veliká noc. Veliká, ba největší, je proto, že Ježíš Kristus vstal z mrtvých a nastolil nový věk po sobotě, tedy nové stvoření. Kdyby nebylo vzkříšení, nenapsali by evangelisté Pašijovi příběh, nic bychom nevěděli o velikém pátku a tak dále. Naopak, z lidského a možná historického hlediska bychom se dívali na ty věci jako na velmi malé a bezvýznamné. Nějaký samozvaný prorok byl umučen jako mnoho jiných a tečka. Mnoho věcí se nám mohou zdát v životě malé, bezvýznamné, nefungující a nakonec zjišťujeme, že byly veliké od velikého Boha. V Lukášově evangeliu Marie velebí pána za veliké věci, které s ní učinil ten, který je mocný, v první kapitole ve 49. verši. Sice evangelista tento chvalospěv umístil hned po navštívení Marie archandělem Gabrielem, ale ona ho nesformulovala hned po početí, ale až po vzkříšení Ježíše Krista. A tak napsala například, Vladaře svrhl strůnu, že nepovýšil a tak dále. Tedy veliké věci. Co je kolikrát u lidí veliké, rozuměj významné, u Boha to může být právě naopak. V Gerase žil jeden člověk posedlý zlým duchem. Lidé se ho báli, protože byl nebezpečný sobě i okolí. Zaútočil i na Ježíše. Ježíš ho osvobodil a daný člověk uvěřil, že Ježíš Kristus je spasitel. A on mu poručil dí zpátky do vesnice a vyprávěj, jak veliké, významné věci ti učinil Bůh. Dnes je veliká, významná středa, protože můžeme prohlásit Boží slovo z listu Římanům 5. kapitoly 8. verš. Bůh však prokazuje svou lásku k nám tím, že Kristus za nás zemřel, když jsme byli hříšní. Máme důkaz, že nás Bůh dnes miluje, i když se nám zdá, že utrpení světa dokazuje opak. Miluje nás ne pro naše zásluhy, ale protože nás miloval už tehdy, když obětoval svého Syna. Když mu dovolíme, aby s námi dělal veliké, významné věci, tak je bude dělat i dnes. Přeji vám, milí posluchači, požehnaný dnešní den.